Tak kdo to je, znáte ji někdo? Ty to je hrozná přísa. Jo, teď nás vyhostí z hotelu, máme lesby v pokoji. To se tady nesmí. To se tam nesmí ani chlastat, to nic jiného. Máš tamhle nísu. Čau. Čau. Ahoj. Počkej, ramínka. Tyhle, počkej na ramínka. Dobrý je, pozivé. Chceš ramínka, ty vole, ahoj. Já nemůžu mluvit do kamery. Jo, pojď, Rafa se umřela recepční za tu dobu, co jsme tady čekali. Bylo jí 17, když nás sem vezlo. Máme odhlas nějaký? Jsem žila v 86 teďka před 3 minut. To je super. Tak jdem ven, ty dáme se aspoň cigáro, ať si pořvete. To je úlet.